Dobrý den, vážení přátelé, jsem Lord Paulus. Vítejte na další návštěvě mého města, mé říše a mého impéria. No a přátelé, jak už jste se dočetli z názvu a z popisku tohohle videa, já mám v plánu dnes udělat cechovní expedici na jeden zátah, což není nic nového, to už jsem tady natáčel, ale teď bych to zkusil vlastně v té další vyšší úrovni, protože já jsem na úrovni číslo 1, tu mám hotovou, takže si odemknu úroveň číslo 2 a zkusíme tedy postupovat dál. Tak, k tomuhle účelu já samozřejmě budu potřebovat to odemknout prostřednictvím zboží z cechovní pokladny, což bude, nebude to problém, ale prostě nemám tam všechno, takže nejdříve tam doplním ty průmyslové filtry, tak 5, výborně, teď doplním polovodiče, nebo že bych tam dal celý vodiče, ne, dáme polovodiče jenom, tak, a ocel, kde je ocel, já nemám ocel, mám ocel. Tak, výborně, takže v tuhle chvilku mám vlastně všechno zboží, kterými mohu otevřít tu druhou úroveň obtížnosti cechovní expedice, čili staň se, fajn, a jdeme se do toho pustit. Tak to vidíte, takže samozřejmě na jeden zátah to asi neudělám, protože tady mám jenom omezený počet pokusů, tak ty budu když tak dokupovat a pochopitelně vás nebudu nutit k tomu, abyste se dívali na všechny jednotlivé střety v té cechovní expedici, takže uděláme to takovou rychlou akcí, tady mám nějakou armádu, mám ji poměrně dost jaksi naspídovanou, takže pustíme automatickou bitvu, dobře, přišli jsme ho jednoho a rovnou se suneme dál, mince, prýma, další zastaveníčko a dostaveníčko, tak vyměníme ty, hele, tady by to možná stačilo, víte, jak já to tady udělám, to bude na jistotu, já tam dám ten jeden vrtulník, doplním to tuláky a bude hotovo. Bez ztráty kytičky, protože to jsou všechno artilérie, že jo, ty nemůžou střílet po leteckých jednotkách, takže to bude rychlá akce. Tram tarada. Tak, takhle jsem si ho představoval, díky. Jdeme dál. Tak, třetí rande. Tak, tady už to bude trošičku horší, tady zase asi vrátím ty jednotky, které tam byly, dám tam jeden průzkumný tým, dám tam jednoho raketáka a doplním to tímhle, tohle. Pokud byste se divili, proč tady mám tyhle ty mušketýry a válečníky s oboručním mečem, tak o tom jsem mluvil v předchozím videu, že se mi tam prostě vyskytly v rámci nějakého plnění sidequestu. Když tak se na to video podívejte. Tak, dáme automatickou bitvu zase, takže ping. Tady jsem přišel ten vrtulník, to trošku zamrzí, ale teď ho třeba možná dostanu, protože tady, jak víme, všichni se dostávají vojenské jednotky. Tak, tam teda dvakrát útočný tank, díky. Tak, máme tady první zastavení tady a tady je tady truhla s pokladem, s tím, že tady je dokonce 5% šance získat 15 diamantů, třeba se to povede. Tak jak to uděláme, tak to doplníme, dolejeme to čím. Tůníkem, když jsem u mě přišel a tohle ten poškozený vyměníme. Tak, tady to bude asi trošku horší, nicméně dáme to a dáme i druhou automatickou bitvu a teď jsem skutečně zvědav, co mi za to připadne. Nákres majáku a nákres diovy sochy, dobře. Tak, jdeme do další části džungličky a opět se budeme prát s těmi protivníky, takže dáme tam úderný tým, dáme tam raketáka, dáme tam vrtulníka a dáme tam ten tank, když jsme je dostali. Tak, tohle to si myslím, že by neměl být až tak velký problém, nebyl to velký problém a můžeme pokračovat dál, fajn. Tak, co tady bude dál? Tady jsou rakety. Ty a ty BVPčko, bojová vozidla pěchoty, jo.
Tak já to asi posílím teda zase vrtulníkem a pustíme je na ně. Výborně, tak to se celkem povedlo. Mince a máme tady zase další zastavení, po kterém dostaneme nějakou vojenskou jednotku, tak trošku tady naše řady vylepšíme. No, vylepšíme, ono to moc vylepšovat asi nepůjde. Tak to dolejeme tuláky. Automatická bitva, ale jo, to bylo hezký. A co pak teď dostaneme za odměnu? Balistická raketa. Tak ty jsou samozřejmě fajn, ale radši bych něco jiného. Tak jak pak to tady je s odměnami teďka za tohleto? Mě to neřekne. Proč mi to neřekne? Mě by to zajímalo, co tady dostanu, až dobydu tohleto útočiště nepřátel. Tak se necháme překvapit. Dáme teda bitvu. Čili se musíme maličko pozměnit to složení bojující armády. Ty jo, mám to docela jako, tak tam pustím jednoho ještě, ne, jednoho protiletadlového vozidla. Dám tam teda vrtulník, když tím ho v podstatě asi odsuzuju k smrti, ale dáme ho tam. A dáme tam teda tank a tuláka ještě jednoho. A nebo že bychom tam dali tadyhle ty bubeníky a vlékonoše, no to asi ne, to ne. Takhle to necháme. Tak, automatická bitva, ratata, a druhá automatická bitva, taky ratata. Fajn, a máme tady otázku, co dostaneme. Zase 10% šance na 15 diamantů, tak to jsem sám zvědav, jestli tam klapnou ty diamanty. Pojďme se na to podívat. Tulák, no dobře. Tak, a jsme v další etapě cechovní expedice a už teda pochopitelně nemáme ty pokusy, takže pokusy si dokoupíme, ty se dokupují za medaily máme poměrně dost, takže jich nakoupím víc těch pokusů. Tak, a jedeme dál, tak. Co tam dáme? Tohle tam dáme. Tady si teda asi vypučím něco z obrané armády. Nebo tady ještě máme tohle toho šéfika. A zase to teda hold dolejeme tuláky, protože ta armáda není nic moc. Takže tam teda. Fajn, výborně. Můžeme jít dál. Mince, dobře, dík. Tak, co dál? Tady zase je takhle, takže dolejeme tuláky, tyjo, to nevím, jestli úplně tohle bude dobrá kombinace, tam by se hodil aspoň jeden vrtulník, no, ale já nemám, tak hold, tam dáme jednoho průzkumného týma, ne, že by to byl zase náhrada za vrtulník, ale uděláme to tak, no, zařval tam chlapec, škoda ho, nedá se nic dělat. Jdeme dál, hele, pokusy jsem dostal, tak to je fajn. Tak, další bitvička, takže samozřejmě tyhle ty unavené jednotky rozhodně střídáme. Šéfa dáme odsud, ještě by to chtělo tank, asi. Tyjo, ten vrtulník tam chybí, no já ho tam dám, tohle ten poškozený, když oni asi přijdu, ale dáme ho tam, tak šup. No, jak jsem říkal, přišel jsem o něj. Teď bych ho mohl dostat jako náhradu. Mohl bych. Ale protiletadlové vozidlo taky dobrý. Fajn, a máme tady zase další etapové město. Vlastně už jakoby předposlední, nebo možná poslední, protože tam je to už jako cílovka. Takže samozřejmě se budeme prát. Jak pak to tady máme, ty armády? No nic moc. Takže co? Takže bychom tam dali, to bych chtěl něco silného. No, silnýho nevím, a dáme tam to protiletadlovko, oni tam jsou dvě, ale myslím, že by to mohlo dopadnout, tak šup. Ale podívejte se, bez ztráty kytičky první runda, takže druhá runda, tam jsme přišli o šampiona, což je samozřejmě škoda. Leč jsme zase před dalším místem a tady už máme 15% šanci na truhlu s pokladem v podobě diamantu a samozřejmě jsou tam další věci. Všechno, co tam je, by se hodilo, takže beru všechno a beru zenovou zahradu. Dobro.
Tak přátelé, a jsme na poslední etapě téhleté cechovní expedice. Já teda doufám, že to dám, protože co si budem, síly se tenčí. To jako si nebudem říkat, že jsme na tom nějak buchvíjak. To zase jako teda nejsme. A dáme to asi takhle. Nevím, jestli to je úplně dobrá kombinace. Tam... No, asi není to úplně zlý, tak já moc si nemůžu vejskat, takže co to bude, tyjo, tak to bylo nepříjemný a tohle je taky nepříjemný. Tady ty ztráty byly celkem citelný. Co kdybychom si jednou dali, jen tak, ať si ho odfouknou moje jednotky, že bychom si dali vyjednávání a to bude těžký vyjednávání. Dobře, no, tak dáme vyjednávání, takže uděláme ho podle mého oblíbeného receptu, o kterém jsem taky točil video, ale mám jenom 3 pokusy, teď už jenom 2. To si myslím, že asi nedopadne úplně dobře, takže domorodcům vydám drahocené zboží a technologie. Tak. To určitě to by byla náhoda, kdyby se to podařilo, ale tak už jsem to pustil, tak už to zkrátka dojedu. Třeba se to povede, nepovedlo se, nevadí, ne, nebudeme uplácet diamanty, prostě to vzdám. A posuneme se dál normálně hrubou silou se posuneme dál, dáme tam jednoho tohohle. Teď bych tam možná mohl dát, jo, počkejte, tady už jsou 2, tak moment, tak to ne. Tyjo, tohle nevím, jestli se mi úplně podaří, zkusíme to, ale tak jako úplně zlý to nebylo a tohle jsme zvládli výborně. Tak, jdeme dál 5 bodů výzkumu, díky. Tak, jsme zase na zastaveníčku, kde dostaneme vojenskou jednotku, což se mi teda secakramensky bude hodit, protože jsem se dost vyčerpal, abych tak řekl. Nechám tam teda hrdně padnout nějakého šampiona, to se nedá nic dělat. Možná takhle to uděláme, ne, pardon, takhle jsem to nechtěl, takhle to uděláme. No, tak jo. Takže automatická bitvička, ale hele, podívejte se, sice jako dostali na zadek, ale přežili, teď asi teda pravděpodobně tenhle ten šampion, přesně jak jsem předpokládal, bude minulostí, ovšem jsem před cílovým městem, doufám, že se tady zubnu nějaký hezký jednotky, tank, výborně, tak ten se víc než hodí, no a je tady přátelé finální fáze, finální vlastně bitva téhleté fáze cechovní expedice, takže já pochopitelně využiju toho, že jsem dostal tank a minimálně jeden tam dám, možná 2, podle hesla lehce nabil, lehce pozbyl. Tady na mě číhá co? No tyjo, to je jako celá hustý, ale já myslím, že to klapne. Takže jdem na to automaticky a jdem na to podruhé automaticky. Máme to tam. Takže ztráty byly poměrně vysoké, viděli jste to sami, ale podařilo se. No a co dostaneme? Tady je 25% pravděpodobnost, že dostaneme diamanty. To je čtvrtina, to je hezký. Nábřežní vila, fan, kmenové náměstí, tyjo, to ani nevím, se přiznám úplně, co je. Družstevní dům anebo zboží. Diamanty by potěšily, 50 dokonce diamantů by potěšilo, uvidíme. Takže pojďme se na to podívat, co dostaneme. A je to zboží je boží, dobrý, nevadí, nebo nevadí. Tak, máme dokončenou druhou obtížnost té expedice, jenom se pro zajímavost podíváme, jak bychom si odemkli tu třetí. Tak vidíte, že v podstatě všechno mám, nemám, myslím v cechovní pokladně, nemám tam jenom ten benzín, což by asi nebyl problém tam dát, ale to si necháme třeba na jindy. Takže přátelé, tohle by bylo všechno, takže viděli jste, že jsem tedy celkem bez nějakých problémů, samozřejmě se ztrátami, tak to se dalo čekat, jo, ale bez nějakých problémů jsem prošel druhou fázi obtížnosti cechovní expedice, všechna ta zastavení jsem tedy vybojoval s tím jediným pokusem o vyjednávání, ale to se nepovedlo.
No a bude to asi všechno, co jsem vám chtěl v tomto dnešním videu ukázat. Takže pokud se vám to líbilo, určitě dejte like. Pokud snad ještě neodebíráte kanál Lorda Pauluse, tak vám budu vděčný za odběr. Pochopitelně za nějaký váš komentář nebo něco, pokud budete chtít napsat dolů pod video. A jak už jsem říkal, bude to všechno. Takže moc děkuji, že jste se dívali. Loučí se s vámi Lord Paulus a mějte se pěkně.